Zdravím vás u tohoto videa. Dnes budeme losovat výherce mobilu Elephone P8 Mini. Ještě před vyhlášením bych chtěl poděkovat několika YouTube kanálům, kteří sdíleli naši soutěž. Jsou jimi Team Move Risers, WeChannel, GZJ, Armic a v neposlední řadě také facebooková stránka Žijeme jen jednou, takže ji naplno. Veškeré odkazy máte v popisku. Také bych vás rád pozval na další soutěž na tomto kanále. Tentokrát se bude soutěžit o elektroniku od značky Xiaomi a soutěž bude začínat někdy během následujících 2 až 3 týdnů. Takže si u kanálu vedle odběru zapněte zvoneček, ať o ní nepřijdete. Výherce jsem losoval random generátorem. Nejdříve jsem komentáře seřadil od nejnovějšího. V době losování bylo 601. V random generátoru jsem poté zadal rozmezí od 1 do 601 a random generátor vylosoval číslo 514. Aby se vše počítalo jednodušeji, odečetl jsem 514 od 601 a vybral tedy 87. nejstarší komentář, který je od uživatele Romana Brandy. Výherci gratuluji a prosím o napsání na naší facebookovou stránku. Také děkuji všem zúčastněným a pokud jste nevyhráli, určitě si počkejte na naši novou soutěž. To je pro dnešek vše a já se na vás budu těšit u dalšího videa.